Jak otevřít demonstrační příklad? Součástí instalace programu je sada demonstračních příkladů. Demonstrační příklad může být využit jako výchozí bod pro řešení konkrétního problému. je doporučeno pomocí funkce ulož jako uložit modifikovaný demonstrační příklad pod jiným jménem mimo adresářovou strukturu programu, například do adresáře dokumenty. Tak bude zachován původní demonstrační příklad pro další využití v budoucnu.